středověk jinak trvá. Podcast s archeologem Jiřím Macháčkem a kunsthistorikem Ivanem Foletym a naším milým hostem, kterým je ano, Šárka Krupičková, s kterou si připijeme, ne? No, ale ještě musím říct, kdo to je. To je pravda, pardon. Ale, no to dobře, tak to řekni rovnou. No ne, to je moje bývalá studentka. To je důležité. No, tak to teda je dost mačisticky řečeno, Jiří. Stydím se za tebe. Měl jsi říct geniální žena, kterou jsi měl tu čest potkat někdy v životě. No tak, to je pravda. Ale na to se napijeme a budeme pokračovat dále. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Zdraví. No ale mimořádná návštěva, mimořádné víno, co to zase pijeme, ty objevuješ, nosí se volné perly. Jiří, moje nejoblíbenější oranžové víno z Moravy, zrálo v kvevry, tedy v 8000 let staré technologii, která pochází přímo z Gruzie. A bylo to vyrobeno v Mikulovské oblasti, v obci Pouzdřany a jmenuje se Kolby. Je to taková super hipsterská věc. To znamená, že na flašce není ani etiketa. Je to pěkně zatavené do vosku. A je to taková oranžová etiketka, která krásně se hodí k té oranžové barvě, která vypadá se jako spritz, ale co ta chuť? Ale ono to je jako zakalené, že jo? Jako to je úplně, jako normálně by člověk řekl, že to je nějaký zkažený víno. A když se toho napije, tak... Počkej, napije. Přičuchne nejdřív. Nejdřív přičuchne. Pak napije, tak nějaký neznalec by možná taky řekl, že to je zkažený. Ale my, znalci, co tomu rozumíme, my říkáme, to je vynikající oranžové víno. Ale pojďme říct tu vůni, ne? Protože ta vůně je úplně taková, jakoby broskvová. Jo. A ta chuť, která má takovou intenzitu. Jenom... Taky mírně jakoby nahořklá, ale plné, ta chuť je plná. Jsou v tom totiž ty broskvový jádra. No jasně, v tom jsou ty vymacerované šlupky, to je ono. No výborný. No tak pardon, to byla jakoby... No ne, no tak je to... To víno stojí za to. No, to víno stojí za to a naše dnešní návštěva taky stojí za to, protože Šárka, teda kromě toho, že to je ta moje bývalá studentka, tak neříkej. Má ještě jako další mimořádné kvality. Šárka, co chtěla říct? Já jsem chtěla říct, že jsem chvíli doufala, že jsem ráda, že se zamluvilo to geniální žena, ale teď jsem to vlastně znovu vytáhla. Beru všechno zpátky. No, každopádně nyní pracuje na Archeologickém ústavu Akademie věd v Brně a zabývá se mimořádným tématem. Ona se zabývá zlatými velkomoravskými šperky. Představ si to. A to znamená, že to most mezi archeologií, která se zajímá často o to, co zůstalo neúplně hezkého, a námi, historiky umění, kteří milujeme to, co je krásné a ctnostné. No právě. A zlato, stříbro, drahé kamení, no to je prostě něco, o čem ty vždycky vykládáš, že si máme představit, že součástí i té architektury konec konců, že? Co se nám většinou nezachovalo, nebo skoro... No, protože to dostavilo, vždy, že? Co budeme povídat? Vždy nezachovalo, že? Z těch raně středověkých kostelů tak dále, ale to, co Šárka zkoumá, to se zachovalo díky tomu, že to bylo uloženo do hrobu. Ono se sice říká, že si to ten majetek do hrobu nevezmeš, no ale v případě Velkomoravanů si to často, nebo respektive Velkomoravanek si to často i brali do hrobu. Počkej, nebuď tak genderově dekoratní, Šárko. Jak to je s těma hrobkama? Kdo to tamto zlato má, že to nejsou jenom ženy? Ženy ho tam mají asi častěji, to je pravda, ale já se zrovna speciálně zabývám jedním druhem artefaktu, kterému se říká, označujeme ho za gombíky. A to nám musíte říct, co ty gombíky jsou. Ty se nacházejí v hrobech mužů i žen, jenom to dokončí. Jasně, a co jsou ty gombíky? Gombíky jsou takové novodobé označení pro závěsky anebo oděvní spínadla, to úplně přesně do dneška nevíme, kulovitého tvaru, které se nacházely poblíž klíčních kostí a hrudníků zemřelých právě z období 9. století na Moravě. Takže něco jako to, co má Justinián v San Vitale na mozaice, je to ono? Mám si tohle představit? Justinián v San Vitale má takové gombíky zavěšené od koruny, jestli se nepletu. Jo, jasně, už je mi to jasné. A je to taková možná hodně vzdálená analogie, ano. Tak to je krásně. A teda muži i ženy to mají. Takže Jiří, seš normálně starý mačo a teď to dokázaný.
No, ale ne úplně, protože, jak správně slyšel, mají to převážně ženy a někteří muži a i děti, že? I v dětských ano, robech ano, bývají gombíky. Ano, gombíky se nachází i v dětských robech a když jsme u toho, tak já teď prozradím to, co ještě nikdo vlastně pořádně neví. To máme tady rádi v našem podcastu. Jasně, ano. My jsme totiž se teď měli možnost trošku nahlédnout do genetiky některých mikulčických robů a mě samozřejmě strašně zajímalo, jestli u dětských robů z gombíky můžeme najít také chlapce, což se klasickými antropologickými metodami nedá zjistit. Jasně. A zjistilo se, že ty gombíky prostě mají i chlapci. Jo, vidíš to a máš to. Normálně to mají chlapci a znamená to, že prostě ve středověku ta performativita lidského těla, které mělo zářit šperky, se týkala všech stejně, ať to genderově korektní. Ale to zrovna tenhle ten případ je strašně jako zajímavý, protože jako většinou tyhle ty součásti toho oděvu jsou genderově specifické, že náušnice třeba, že nebo nějaké náhrdelníky, ale ty gombíky, to je něco opravdu zvláštního, co je jako univerzální, že? Ano, jak si to vysvětlit? Vlastně ty se hodně zabývala právě tím krojem, vlastně jak to funkčně opravdu jako bylo spojeno s tím textilem a tak dále, tak jaká je nejpravděpodobnější tedy teorie o tom, že jak ty gombíky fungovaly? No, ono totiž, gombíky jsou navázané na elitu, na ty úplně nejvyšší představitele velkomoravské společnosti. A takže předpokládáme, že vlastně byly jakýmsi statusovým symbolem. A vlastně tady z tohohle hlediska bylo vlastně možné je nacházet jaksi v rámci kroje mužů i žen. Podobnou paralelu známe třeba z Byzance, kde vlastně tam se to teda týká úplně těch nejvyšších špiček společnosti, ale víme, že byzantští císaři i byzantské císařovny byly vlastně vyobrazováni ve stejném ceremoniálním oděvu lorosu. Jasně. Čili vlastně ta reprezentace neměla genderová omezení a v podstatě vycházela ze sociálního statusu. Já mám teď, že tohle obrovsky lidí. Zajímavou poznámku, ne, že jsem já chytrý, ale přesně mi nahrává temný. My jsme minulý týden byli v Kong ve Francii na konferenci. A tam je jedna badatelka z New Yorku. To znamená, co si budeme povídat, naspídovaná americkou ideologií. Chtěla dokázat, že svatá Fides, která má masku tvář, možná římského císaře, je taková androgynní kreatura a že to spojené s tou genderově fluidní identitou 9. století. A já jsem oponoval, že v 6. století portréty císařoven, ty sochané, jsou tak androgynní, jako, že to víc nejde. Ale ne snad proto, že by císařovny chtěli být muži, ale protože mužská tvář a mužská reprezentace znamenala moc a prestiž. A samozřejmě to, kam mířím, jestli ta Jirkova načáteční poznámka neměla být obrácena. Jestli bychom si neměli položit otázku, zda gombíky nejsou prostě symbolem moci, která se váže k mužství, ale v elitách se dotýká žen a mužů, jestli ne stejně, tak minimálně podobně. Co si o tom myslíte? No, já si myslím, že by se to dalo celkem s tímhletím vysvětlením souhlasit. Dokonce vlastně na základě výzkumu gombíku z Mikulčic se zdá, což je teda jedno z nejvýznamnějších velkomoravských hradišť na Moravě, se zdá, že vlastně ty nejstarší gombíky zlaté, které jsou zdobené filigránem, granulací, jsou velice detailně propracované, musel je vyrábět velice zručný šperkař, řemeslník. Takže se nacházejí jako často v hrobech mužů, jako kdyby tam to začalo a vlastně pak se tady ta symbolika přenesla i do na další jako širší reprezentaci. Což je i s tím lorosem to samé, připravě v San Vitale, Justinian už má taky protoloros, ale Teodora je oblečená jinak, že jo? A to mi přijde fakt strašně zajímavý, že jako maskulinizace oblečení mocných žen nesouvisí vůbec s nějakým transgender fenoménem strictu sensu, ale naopak, že se gender začíná pojít s mocí, což mimochodem je hrozně zajímavá věc, že se chci stát mužem, ne protože chci být mužem, ale protože mě zajímá sociální role a prestiž muže, že jo. A tohle je ale fakt hrozně silný téma, protože
to vlastně ukazuje, jak lidské tělo a jeho reprezentace vytváří sociální status a jak se to teda množí. A tam se ještě člověk musí uvědomit jednu důležitou věc, že ty gombíky nebo ty kulovité závěsky, že v podstatě, že jsou opravdu i regionálně specifické, že to je opravdu naprosto typické tady jo, pro tu oblast vlastně té Velké Moravy, ale i takových těch přilehlých částí nebo regionů, jak třeba maďarský Zalavár, že, což byl Mosapur, což vlastně formálně politicky patřilo k Franské říši, jo, ale ti lidé, kteří tam vládli, že to byli vlastně ti, kteří byli předtím na Velké Moravě, že Pribina, Kocel, byli jaksi spojení s tou identitou velkomoravskou, když to tak technicky nazveme, a ty gombíky a ten kroj tam vlastně byl identický, jak v Mikoučicích, že ve Starém městě na Pohansku. Je to tak? Ano. A já mám teda na šárku ten skupný mýho charakteru, jako hodně na tělo, ne? Protože já jsem se na to tak jako by snažil zaměřit minimálně v našem oboru, v dějinách umění. A Šperky fakt většinou je studují ženy, jako badatelky. A myslím si, že to spojí přesně s tím stereotypem, s kterým jsme začínali u Jiřího, že jo? Prostě naušnice má, je to holka. A mě by zajímalo, jako vy, jako archeoložka, když prostě si vybíráte téma výzkumu, cítíte takový tlak, že byste teda si měla ty šperky vzít, protože to není krumpáš nebo meč? A nebo je to fakt jako láska na první pohled, že prostě vás ten šperk zaujme tu svou neuvěřitelnou září a tak dále? Já si myslím, že u mě to byla částečně zájem o lidi a jejich pohřební rytus, protože vlastně tady je ta cesta k člověku mnohem bližší než třeba přes sídliště, aspoň pro mě, já to tak prostě vnímám. Takže to byla jedna část, která formovala můj zájem, no a pak to bylo takové trošku praktické hledisko, že prostě bylo potřeba gombíky zpracovat. Jasně, no to je... A, takže oni tak nějak ke mně přišli trošku sami tady v tomhletom směru. Je to vlastně velice zajímavý artefakt, kterému se systematicky nikdo nevěnoval a právě proto, že má tady to široké rozkročení vlastně mezi regiony, mezi pohlavími nebo gendry, tak to z něho činí něco mimořádného v rámci hrobové výbavy na Velké Moravě a myslím si, že si tu speciální pozornost prostě zaslouží. No ale my jsme zamluvili ten problém, jak teda to bylo nošeno, nebo součástí čeho to vlastně bylo, jak si to představit, aby si to vůbec ti naši posluchači představili, jak to vlastně bylo umístěné na tom oblečení. No, protože na některých těch gombících, pokud já si pamatuju, to zpublikovala ten článek, se zachovaly i zbytky těch textilí, že? Takže jak si to mají lidi představit? My pořád trošku tápeme, nemáme úplně jistotu, protože vlastně postrádáme písemné prameny i ikonografii, která by nám to jasně osvětlila. Navíc střední Evropa není Egypt nebo Norsko, kde by se zachovávaly textilie a mohli bychom teda ty gombíky najít in situ, prostě našité na nějakém kusu oděvu. Čili odvozujeme z takových střípků. Samotný termín gombíky navozuje teda vlastně hlavní představu, kterou lidé nebo archeologové o tomhletom druhu artefaktu měli vlastně už od počátku objevu v první polovině 20. století, to jest, že fungovaly jako knoflíky na tom oblečení, což se u některých podařilo potvrdit taky výzkumem, protože opravdu jsme teda našli gombíky, na kterých zůstaly zachovaná textilní poutka, a to nejenom poutka, kterými byly přišité k oděvu, ale také poutka, která vlastně obtáčela ten artefakt, čili je tam vidět vlastně způsob, vlastně, nebo je tam jasné, že vlastně ten gombík držel nějakou další látku jiným poutkem. No, ale toto se týká pouze drobných, takových kompaktních artefaktů ve velikosti kolem centimetru a půl, 2 centimetrů. Trošku pochybuji o tom, že by bylo možné všechny gombíky použít jako oděvní spínadla, protože ty typické velkomoravské mají velikost mezi 3 až 5 centimetry, jsou z velice tenkého plechu o tloušťce kolem třetiny nebo 0,3-0,4 mm. Jsou křehké a představa, že přes ně člověk pravidelně převléká nějaké poutko, mně nepřijde úplně reálná. A mají tam dírky?
Protože třeba, když se podíváme ty analogie s Langobardama, v Cividale le Ferilu, tam mají ty křížky a ty různé věci, které našívali na oblečení, ale oni mají 8 díreček po stranách. Já úplně nevím, jestli to tady zaznělo, asi ne, ale ten gombík, ta vlastně plechová koule, která se skládá ze dvou teda plechových polokoulí spájených dohromady, tak má takové ouško jištěné poutkem a vlastně za to ouško byly ty gombíky připevňované k té láktce nebo textilí. Úplně právě nevíme jak. Z některých hrobů máme doklady i více párů těch gombíků a to i v nefunkční poloze, takže mě třeba i napadlo, jestli nemohly být nějak měnitelné a jenom přivazovatelné k tomu oděvu jako takové vlastně ozdobičky. No hlavně oni byly taky duté, že? No to byl plech. A v některých z nich se nachází, co já vím, ty kuličky, že oni vydávali nějaký zvuk, že? Rolničky takový. No tak rolničky, to úplně asi, ale co si o tom myslíš? Jako byl to záměr, aby to nějak trošku cinkalo taky? Nebo? Jo. No záměr to byl určitě, protože jinak by se tam ta kulička nedostala dovnitř. Ale určitě tam jako rozdíl proti rolničkám, protože rolnička vydává ostrý zvuk, který spíš má nějak jak si upozornit. Často se taky rolničky nachází v dětských hrobech, kde vlastně ten zvuk mohl nějakým způsobem vlastně třeba pomoci matce sledovat vlastně pohyb toho dítěte nebo něco takové. Prostě rolnička vydává ostrý zvuk. Jo, gombík na Velké Moravě vydává máme rolničky, tlumený že? Zvuk. No, no. Na Velké Moravě máme i rolničky v dětských hrobech. Kdežto gombík vydává tlumený zvuk, žádné vlastně výřezy, které by ten zvuk jako reprodukovaly nějak výrazněji, tak nemá na svém plášti. A takže tam se nabízí vysvětlení, že se mohlo jednat vlastně o nějakou vlastně apotropaickou funkci ochranou, že ty gombíky mohly fungovat jako amulety, řekněme. To je, no to, což to vysvětluje, jako vlastně mnohé. Zapere tu rozšířenost mezi tedy všemi gendry, pohlavími, zároveň děti, rodiče, že to je úplně jasná věc. Luxus reprezentace dává taky smysl. Já mám teda ještě jednu takovou trochu jinou otázku, protože to vždycky fascinuje u těch dětských hrobů, že jste říkala, ani nepoznáme, jestli to byl chlapeček nebo holčička. Zároveň evidentně ty nálezy jsou jakoby poměrně bohaté. A mě by vlastně zajímalo za prvé, jaké to je nacházet dětské hroby a za druhé, co nám to říká vlastně právě o té tradici těch velkomoravských obyvatel, jak se vztahovala, jak pracovali se smrtí, že máme velmi vysokou úmrtnost dětí a zároveň ta pozornost, který tím výjimečným hrobkám věnována, ukazuje, že to jako je pořád strašný, že jo, když to dítě odejde. Tak jestli byste nám mohla říct o tomhletom. Děti ve všech historických obdobích Velkou Moravu nevyjímaje, prostě umírali mnohem běžněji než v dnešní době. Takže dětské hroby se nachází i na velkomoravských pohřebištích. Řekla bych, dost kopírují podobu hrobů dospělých. To znamená, že nacházíme jak bohaté dětské hroby, tak ty, které naopak nejsou vybavené vůbec. Teď je samozřejmě otázka, jakým způsobem ty nálezové situace interpretovat. Vy jste začal zmínku o genetice. Já bych teda řekla, když tady tak brousíme kolem té genetiky dneska zároveň trošku, že to je jeden ze směrů, které asi budou určovat mnohé archeologické objevy v dalších letech, protože vlastně díky genetickým analýzám si můžeme udělat trošku obrázek o tom, jak ty dětské hroby vlastně, v jakém jsou kontextu třeba k příbuzným, k rodičům, k sourozencům. A je to velice zajímavé, je to výzkum, do kterého jsem teď měla taky možnost trošku nahlédnout a který je teď úplně v počátcích a vypadá to, že chování rodinných příslušníků v tomto směru je velice různorodé a budeme ho muset teprve jako interpretovat. Mm-hmm. Vypadá to, že prostě různá pohřebiště v Mikulčicích, kterými já se zabývám teda především, tak máme vlastně několik druhů pohřebišť, kde zřejmě
budeme mít v tomhletom směru i různé výsledky. To znamená, pardon, aby nám to bylo jasno, to znamená, že prostě si dokáže představit dětská hrobka uprostřed rodiny a úplně daleko ode všech. Chápu tak, to správně. Přesně tak, chápete to úplně správně. To je věc, řekl bych, budoucího výzkumu a velmi perspektivní, to je jasné, ale možná ještě zpátky k těm gombíkům, o kterých jsme se bavili, no totiž ty baratele vždy fascinovalo i to, co je na těch gombících, že? Oni vlastně využili toho povrchu toho gombíku, který mohl být různě zdoben, ty zmiňovala filigrán, granuláci, to jsou různé aplikace, že? Na tom, ale typické pro ty gombíky je vlastně ta výzdoba vytepávaná, že? A teď se tam objeví různé motivy. A ty motivy vždy ty archeology velmi fascinovaly, protože jsou zcela konkrétní motivy nebo konkrétní výjevy, že, což se obvykle jako nezachovává. Že? A teď jsou to různé zoomorfní, že? Máme tam různé ptáčky nebo různé vegetabilní, různé rostliny a dokonce architektonické nějaké jako detaily. Že? Jako například co architektonického tam je? No, jednak teda ta výzdoba na gombících, ta tepaná výzdoba, může být uspořádaná do podoby vlastně jakýchsi arkád. Asi tím myslel Jiří tu architektonickou výstavbu, ale zároveň potom dílčí části těch motivů připomínají motivy, se kterými se setkáváme na raně středověké architektuře. Jako například a teď mě napadá taková analogie, kterou jsem taky kdesi publikovala, vlastně srdcovitý meandr, takzvaně tomu říkáme u nás, ale v zahraniční literatuře to má různá jiná pojmenování a známe vlastně takové jako voluty, které vytváří podobu srdcí třeba z italské, ze severoitalské architektury raně středověké. A myslíte jako na hlavicích třeba, že to bylo? Ne, myslím třeba Plutea vlastně. Jako... Jasně. To znamená Plutea... Nebo Cibory a tak dále. Musíme všechno říct, Plutea, Cibory a přátelé, to nikdo neví na světě, to nevím skoro ani my. Plutea jsou víceméně ozdobené zítky a Cibory jsou deštníky z kamene, bychom to řekli úplně jednoduše. Takový jako no party stany, akorát, že z kamene a akorát, že z raného středověku. V kostele, tak. A oni jsou zdobeny určitými motivy, že? To Šárka myslela, které jsou vytepány do toho kamene v tomto případě. A my vlastně úplně ty samé jako dekorativní elementy, že nacházím na těch gombících. No a teďka vy s tou usuzujete, že ty věci byly na Velké Moravě, anebo že to je import gombíků třeba ze severní Itálie? No, asi ani jedno. ono ty vzory, které vidíme na architektuře, že ať už v té severní Itálii, o které jsme mluvili, nebo třeba v Dalmácii i jinde, tak se objevují, je to taková vlastně nadregionální jako evropská móda, která se neobjevuje jenom na architektuře, ale také třeba na tepané toreutice, na nádobách z kovu, a nebo také na textilu, na hedvábném textilu, a to je taková asi nejpravděpodobnější cesta, odkud vlastně ty vzory mohly brát na Velké Moravě, protože my víme, že hedvábný textil na Velké Moravě byl přítomný, i když ho dnes rekonstruujeme jenom z takových maličkých útržků, které se nacházejí přikorodované vlastně k železným nálezům v hrobech. Takže. Ale byly, a tím pádem transfer kulturní, který probíhá vlastně skrze hedvábí, který asi přichází z východu. A tím pádem tady máme další propojení Velké Moravy s východem, možná dalekým východem. Takže bavili jsme se o tom, že Mikulčice ztratili slávu možná ve chvíli, kdy tam přestala fungovat jako ekonomická tepna a najednou máme skoro Mikulčice na hedvábné stezce. To zní jako zajímavá věc tohleto. To je určitě prostor pro další výzkum. Bez pochyby, ale já bych ještě možná řekl, jak jsme se bavili o tom, že se říkalo, že vlastně na té Velké Moravě v té architektuře uvnitř těch kostelů vlastně to jsme neměli takovéhle ciboria nebo nějaké ty zítky, no ale ono je otázka, jestli to všechno tam nemělo ve dřevě, jo? A že se nám to nezachovalo a mohlo to být vlastně ale fajnová řezbářská práce, která mohla obsahovat všechny tyhle ty zmíněné motivy a ty efekty, že? Jenom prostě se to bohužel nezachovalo. A to ještě trochu konzervativní, Jiří, protože to musíš mít v kameni nebo ve dřevě. A co kdybychom si řekli, že to stačilo právě na těch hedvábných textilích? Protože když si člověk čte v 9. století, bez pochyby, nebo na konci 8. papež Adrián dává svatému Petru 120 hedvábných textilí, které podle všeho byla rozvěšena mezi všema
mezi všemi sloupy baziliky a určitě to nebylo černobílé, že jo? Tam prostě muselo být něco. Já myslím, že věc, která nám jako nejvíc schází v pochopení posvátného prostoru ve středověku, je právě textilie, protože to tam muselo být úplně všude. A často ten náš pocit toho jednotného prostoru nemusel být. A myšlenka dekorace toho vizuálu, která nutně musí být na stěnách, to je renesanční konstrukt. Předmoderní svět je plný barevných textilí. A ty jsi otevřel bez pochyby téma, kterému se budeme věnovat určitě v nějakém příštím podcastu, vlastně textil na Velké Moravě, který ona to Šárkej zmiňovala, byl prostě nesmírně luxusní, to my víme. To nebyly jenom ty hedvábné tkaniny, ale my víme, známe i brokát, že protkávaný zlatými nitěmi, že to se v malinkých útržcích, ale přesto zachovalo, byl tam přítomen a to je prostě další velké téma. Takže textil je velké téma, no ale my asi Šárce poděkujeme, protože nás čas vypršel. A bylo to krásné, protože od gombíků, které nejsou knoflíky, jsme se dostali k apotropaickým rituálům a dokázali jsme si, že šperky nejsou jenom pro ženy, ale pro ty, kteří chtějí ukázat, že na to mají. Přesně tak. A my na to taky máme, tak se napijeme, ať máme dobré víno. Na zdraví. A já do Cinkotu sklenic děkuju za pozvání. Díky moc. Vyrobilo Centrum raně středověkých studií při semináři dějin umění. S finanční podporou aukčního domu Zezula. Scénář Ivan Folety a Jiří Macháček. Zvukový záznam Gajan Achverdianová, Katarína Kravčíková a Žanet Rendeková. Zvuková postprodukce a znělka Jakub Kraus. Podcast Středověk jinak trvá.